Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Tohleto video je takové typické, protože ho netočím nějakým způsobem pravidelně každý týden, ale každý rok. Rok se s rokem sešel a je opět čas na nějaký ten seznam nejlepších knih přečtených za uplynulých 12 měsíců, tedy za uplynulý rok 2018. Když jsem si dělala jakousi statistiku, jakýsi přehled, tak jsem za rok 2018 přečetla celkem 61 knížek, z toho bylo 58 knih, které jsem přečetla jakoby prvně a třikrát reading nějaké knížky, kterou jsem už jednou četla. A v tuhle chvíli nemám tedy sestavený nějaký žebříček od nejoblíbenější knížky, ale mám zhruba 12 knížek, o kterých se vám chci zmínit, které vám chci představit a které si myslím, že tenhle rok u mě stály opravdu za to. Jako první tak mám tady knížku od Uršuly Poznansky, a to konkrétní knížku s názvem Hlasy. Knížka byla přečtena v lednu 2018. Jde o třetí díl, tuším. Třetí díl, ano. Jde o třetí díl ze série o Beatrici Kasparjevé, kdy tentokrát se děj odehrává v psychiatrické léčebně, kde právě Beatrice se svým kolegou Florinem vyšetřuje vraždy, které se tam odehrávají. Kniha jako taková je velmi čtivá, krátké kapitoly právě podporují čtivost samotné knížky a samotný příběh je propracovaný a právě děj umístěný v prostorách psychiatrické léčebny dodával na čtivosti. Příběh je akční a napětí je dávkováno postupně. A určitě, pokud máte rádi detektivky a mixnuté thrillery, tak určitě tuhletu knížku doporučuju. Pak tu mám knížku, kterou jsem přečetla na přelomu února a března. A je to knížka z trošku jiného soudku, a to tentokrát Klíč k minulosti. Klíč k minulosti napsala spisovatelka Tatiana Roznej. Pojednává o novinářce, která má za úkol napsat o tragické události, která se stala za druhé světové války ve Francii, kdy byli Židé uvězněni ve velodromu Drahiver. Kdy co týká tahleté knížky, tak příběh je naprosto vynikající. Je propracovaný, plný pocitů, je hodně silný a bohatý na city. A mě osobně se střídaly při čtení různé emoce přes zlost, vztek, smutek, lítost, bezmocnost. Samozřejmě i sympatie s hlavními hrdiny. Líbilo se mi právě prohlédání minulosti, což jako minulost je považována druhá světová válka, a prolínání současnosti, tedy v té knižce se jednalo o rok 2002. Přičemž Velodrom de Hiver je nejznámějším aktem francouzské kolaborace s nacisty. A opravdu člověk by měl o těchto věcech vědět co nejvíce. Přičemž příběh je hodně a velmi emotivní. Další knížku tady mám od české spisovatelky, a to tentokrát od Radky Třeštíkové, a je to knížka s názvem Osm. Tuhletu knížku jsem přečetla na přelomu dubna a května. Kdy se jedná vlastně o příběh, který je zajímavě poskládaný, protože napřed máte nastínění určité situace, potom se popisuje to, co té situaci předcházelo, no a následně se píše to, co je po té situaci. Ta knížka jako taková je v podstatě laděna do románu s detektivní zápletkou, je čtivá a rychle ubíhala, rychle se četla, přičemž několik postav spojuje právě hlavní zápletka a ani jedna z postav není kladná, což má za následek právě uvěřitelnost příběhu. A to se mi na knížce hodně líbilo.
Jediné, co mi přišlo tak trošku nedopracované, tak byl useknutý konec, který byl hodně useklý a hodně, hodně nedokončený. Takže možná by to chtělo trošičku ještě dopracovat nebo možná zapojit i fantazii. Těžko, těžko říct. Jako další knížku, tak mám tady knížku od Laury Madeleine a to knížku s názvem Cukrářova dcera. Tuto knížku jsem přečetla v červnu 2018, kdy jde o úžasný příběh psaný ze dvou rovin. Přičemž Paříž byla na počátku 20. let na počátku 20. století magickým místem. Tehdejší společnost měla svá určitá pravidla a Guillaume de Frère se je rozhodl porušit a svým způsobem nerespektovat. Potom máme druhou rovinu, kde je Petra Stevensonová, která by měla psát svoji disertační práci. Místo toho se ale pouští do pátrání po tajemství svého zesnulého dědečka Jima, které zůstalo ukryté hodně v minulosti a kterému chce přijít právě na kloub. Co se týká téhleté knížky, tak příběh v ní byl úžasně napsaný právě hodně ze dvou rovin z pohledu Guillaume de Frère, což byl potom cukrářský učeň a právě z pohledu Petry Stevensonové. Příběh z roku 1910 je psaný v R-formě a části z roku 1988 jsou psány v I-formě, což vám pomůže potom právě lépe se orientovat v samotném příběhu. Čtivost taktéž vlastně podporují krátké kapitoly a velmi se mi líbily právě popisy cukrářských postupů a výroby. To bylo hodně, hodně, hodně pěkné a hodně jakoby propracované. Další knížku mám tady opět detektivku a thriller dohromady a je to knížka od Stefana Anema Oběť bez tváře. Co se týká této knížky, tak tuhle knížku jsem přečetla na přelomu června a července, kdy pomsta umí být krutá, obzvlášť pokud je hodně dokonalá. Máme dvě zohavené mrtvoly, dva bývalé spolužáky. A u obou se najde 3 dny fotografie, která je stará 30 let. A na dané 3 dny fotografie jsou přeškrtnuté obličeje právě těch dvou zabitých. Což je jasný vzkaz pro Fabiana Riska. A ten se právě vrátí do rodného Helsingborgu ze Stockholmu, aby nastoupil na oddělení vražd, nebo spíš jakoby na místní oddělení policie. A hned po příjezdu dostal na starost právě případ svých dvou zabitých spolužáků. Na 3. snímku, které oběti měly u sebe, mrtvoly, tak je vlastně vyfocený i on. Co se týká samotné knížky, tak knížka je akční hned od samého začátku. To se opravdu musí nechat. A oceňovala jsem hodně krátké kapitoly, které podporovaly čtivost a byly psány z pohledu několika postav. Samotný příběh byl velmi čtivý, napínavý, měl spát a byl dobrodružný. A byl bohatý taktéž na zvraty. V některých pasážích mi Risk sice trošku lezl na nervy, kdy jednal moc zbrkle, ale dá se to odpustit. Další knížku, kterou tady mám, tak je knížka od Charlesa Martina a je to knížka s názvem Hora mezi námi. Co se týká tahleté knížky, tak jednoho dne potřebují se dva hrdinové dostat, že ze Sydney to bylo, do Ameriky. A bohužel zruší běžné lety. No a tak se rozhodnou pronajmout si svoje vlastní letadlo a dopravit se svým způsobem sami. Bohužel letadlo havaruje a začíná boj o přežití. Tuhletu knížku jsem přečetla v červenci 2018, přičemž knížka byla hodně čtivá a bohatá na úžasné myšlenky. Kdy například třeba, co si pamatuju, jednu hlavní, kterou jsem se vzala, tak je to, že problémy se řeší postupně, jeden po druhém, což říká právě hlavní hrdina.
Obdivovala jsem odvahu a houževnatost a chuť přežít obou dvou hrdinů. Udělat pro to cokoliv. Líbily se mi i částky z Benovy minulosti, které byly psané jiným fondem, když mluvil právě do magnetofonu, do záznamníku. Jediná nevýhoda, co mi přišlo, tak bylo to, že byl trošku uspěchaný konec, ale není to nic tak hrozného, co by se nedalo odpustit. Další knížku, kterou tady mám, tak je knížka od Marka Ellsberga Blackout. Zítra bude pozdě. Tuhle knížku jsem přečetla na přelomu srpna a září. Přičemž se jednalo o akční knížku, která byla čtivá a akční již od samého začátku. Popisuje v podstatě situaci, která by se stala, kdyby v Evropě vznikl blackout. Knížka je hodně velmi uvěřitelná a jedná se o román, který se může stát skutečností. Takže zároveň je i velmi realistická. Líbí se mi právě psání z různých koutů světa, ať už Evropy nebo Ameriky, případně i Asie, a z různých států a z různých pohledů. Co mi trošku vadilo, byly právě jakoby další kapitoly a odbornější výrazy, ale opět to neubralo nic na samotném příběhu. Další knížku, tak mám tady knížku od Viktorie Hyslopové, a to s názvem Ostrov. Tu jsem četla opět na přelomu srpna a září. Četla jsem ji na doporučení manželovy sestřenice a rozhodně toho nelituji. Jde o úžasný příběh, který je uvěřitelný a emotivní a je částečně inspirovaný skutečností, protože pojednává v podstatě o ostrově Spinaloga, kam se vozili opravdu lidi nemocní malomocenstvím a snažilo se přijít právě na léky proti malomocenství. Příběh je velmi silný, citově emotivní a hodně inspirativní. Člověk potom žasne, jak lidé v jedné rodině dokáží být hodně odlišní a dokáží jednat úplně jinak. Další knížku, kterou tady mám, tak je knížka od Simona Mavera s názvem Skleněný pokoj. Tuhle jsem přečetla v říjnu 2018, kdy opět se jedná o čtivý, emotivní a citový příběh, který je napínavý, smutný, ale i nabitý erotikou. Děj se odehrává v Brně a je právě inspirován osudem Willy Tugendhat. A jsou tam právě popisovány i brněnské částky. A je tam popisován právě život samotné rodiny, která si Willu Tugendhat nechala postavit. A Tahle knížka se mi docela dost hodně líbila. Hlavně se mi líbilo právě i to, že se odehrává na pozadí několika let, že to není pouze jenom v řádu třeba 3 let, ale opravdu je to v podstatě jakoby od druhé světové války až skoro jakoby po současnost. Další knížku, kterou tady mám, tak je knížka od Light Bardugo, a to knížka 6 vran. Tu jsem přečetla v říjnu 2018. Kdy jde o čtivý, promyšlený a propracovaný příběh, kdy máme v podstatě Kaze Breakera, který dostane určitou nabídku, kterou přijme, vybere si několik lidí a pouští se právě do samotné akce. Co se týká samotné knížky 6 vran, tak postavy chvílemi jednají naivně, chvílemi však vyspělé, jsou rozhodnuté, vážné, tvrdé, rázné. Máme i pasáže, kdy těžko uvěříte, že samotným postavám je v rozmezí 16 až 18 let. Samotná knížka je dobrodružná, napínavá, střežená romantikou a má spát a je akční. Co je návykové na té knižce je, že hned po přečtení potřebujete druhý díl. Protože tam, kde končí první, druhý hned začíná a vy prostě potřebujete vědět, jak to bude dál. Další knížku, kterou tady mám, tak je knížka od Petra Debnára, a to konkrétně Krvavá vášeň. Tu jsem teď přečetla v prosinci 2018. To jste mohli teď nedávno vidět v mém týdnu s knížkou a mohli jste taktéž na knížku vidět i samostatnou recenzi.
Samotná knížka je umístěna do liščích děr, kde se odehrály dvě vraždy a právě detektiv má za úkol odhalit, je odhalit, co za těmi vraždami stojí. A má mu pomoct i to, že on právě z liščích děr pochází a zná místní obyvatelstvo a obyvatele. Knížka jako taková je čtivá, má spát, je bohatá na zvraty, rozhodně neměla žádná hluchá místa, je promyšlená a záplatku má hodně dotaženou. Co jsem hodně obdivovala, je právě prolínání přítomnosti a minulosti. No a poslední knížku, kterou chci tady zmínit v tomhletom shrnutí za rok 2018, je knížka, kterou jsem teď nedávno dočetla. A to je knížka od Petra Maye, Pán ohně. Tu jsem teď dočetla právě zrovna teď v prosinci, zrovna dneska 26. prosince. A jde o poutavou četbu, kdy se vykresluje úžasně přímo mistrovství čínská kultura a povahy lidí z Číny. Zároveň se tam právě vykreslují i rozdíly mezi Amerikou a Čínou. Jsou tam přesné popisy pitvy. A hlavním úkolem je tam právě vyšetřit vraždu tří lidí. Více vám o knížce řeknu v dalším týdnu s knížkou, který se chystám natočit. V tuhle chvíli, když to tak vezmu, tak jsem vybrala 12 knih za uplynulý rok, které se mi nejvíce líbily, co jsem přečetla. Určitě mi dejte vědět vaše knížky, vaše tipy na knížky, které jste brali jako nejlepší, které jste za rok 2018 přečetli. Hodně by mě to zajímalo. Případně zda jste četli nějakou ze zmiňovaných knížek, nebo zda jste nějakou chystáte. S tím, že v tuhle chvíli já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!